den, já jsem Magdalena Zemanová, Stella Patrovská, Rozálie Vašková, Marek Borč, Magdalena Mazáková. Jsme ze základní školy v Lenešicích a přišli jsme vám představit život našeho pamětníka pana Jaroslava Vávry. Doufáme, že si naší prezentaci užijete. Panu Vávrovi je 90 let a je jedním z nejstarších občanů Lenešic. Povídal nám o tom, jaké to bylo v naší škole během druhé světové války. Pak nám vyprávěl zajímavé příhody z vojny, kde se stal průmyslovým potápěčem, stavěl přehrady a pokládal elektrické kabely pod řekami. V současné době je pan Vávra vášnivým včelařem a prodává svůj vlastní med. Je členem turistického klubu v Lounech, rád jezdí na kole a aktivně navštěvuje saunu. Zaujalo nás několik historek ze školy, jak je učil bývalý legionář a učitel, který byl úprchlík ze Sudet a který byl u nich doma ubytovaný, tak dostávali smíčcem přes prsty, když hráli falešně na housla. Pan Vávra nám nejvíce vyprávěl o životě v Lenešicích před válkou a během druhé světové války. Díky jeho vyprávění jsme si uvědomili, jak se Lenešice za ta léta změnily. V naší obci byla četnická stanice, 7 hospod, řezníci, pekaři, cukrárna, obuv, lékárna a podobně. Byla zde hudební škola skladatele Augustína Schránila, ke kterému chodil na housle. V Lenešicích byly bohaté statky, mnoho obchodníků i chudších lidí, kteří hospodařili na svých políčkách. Pan Vávra si pamatuje mnoho příběhů z druhé světové války, o kterých nám vyprávěl. Viděl přelety stíhaček a bombardérů, vojáky, úprchlíky, pochod smrti i popravu. Teď vám pustíme ukázku z jeho povídání. Já jsem to viděl jako nadlíky, protože jsem zrovna koukal do toho směru, jsem pozoroval, teď jsem to letadlo se zničil a když jde na mě, tak je oblítlo, se oblítli je. Jednou oblíky je po druhý, oni furt jako popojížděli a jak je nadlítávali po třetí, tak je prostíleli a kdyby bývá utekli od lokomotivy dál, tak se jim nic nestalo. A nakonec my jsme chtěli poděkovat našemu třídnímu panu učiteli Randisovi, který nás vedl, paní ředitelce Ledvinové, organizaci Vos Bellum za příležitost, díky které jsme se toho hodně naučili. A především jsme chtěli poděkovat panu Jaroslavu Vávrovi za jeho čas a za to, že s námi sdílel své vzpomínky a příhody. Děkujeme za pozornost a přejeme krásný zbytek večera.